věc. Já bych vás zase všechny poprosil, pojďte kluky rozpleskat, pojďte všichni podpořit, ať se jim tady ve Smidarech dobře běží. Pojďme na to, neslyším žádný potles, pojďme do toho, hezky pojďte rozpleskat. A chlapi, už půjdou na to. A místa, připravte se. Tak máme odstartováno. A jde rychlá základna. Už pakají dopředu. Škoda chlapi, ale to vypadá, že máme